Where are you going? And what you plan to do? When you reach that age, girl, of all you know. 'Cause you can go, but just don't leave me. 'Cause I don't know how I'm still breathing. Oh, 'cause you can go, but just don't leave me. Takhle to dopadne, když máte havárku. Můžete dopadnout nějak takhle. Nebo takhle. Je to velmi nebezpečné. Teďka jsem na štěrku uklouzl. A budu se muset zajít někde k doktorovi nebo něco. Jsem celý. Tady se děti na mě přišly podívat. Super, že? Jo, takže budu to muset nějak umyt vodou. Tak, tady tohle mám trošku na sračky. To se nějak poddá. Kluci, high five. Hi. Great.